Čau, vítám tě u dalšího videa a dneska mě napadlo udělat v Granny takový experiment. Jako ne mě, ono už to točilo spousta youtuberů, ale já to v podstatě ještě nikdy neskoušel ani mimo kameru, takže se mi to možná nepovede, ale jo, jak tako jo, a to by zastřelíme bábu na půdě a shodíme z té díry. To je přeci lehké, ale já vím, kde je ten weapon, takže tím lepší pro to video bude kratší. Ty jinak, sorry za zvuky v pozadí, ale soused ho steká, nebo že to můj táta, no byl to soused a teď je ten zvuk větší, takže mama možná můj táta. Jo, to je můj táta. A já tady fakt ve 20 stupních nebudu se zavřenýma dveřmi, se zavřeným v oknem. A kde je babučka? Rád bych jí tu počuval. No, ano. No, where are you? Welcome. Go, sorry, ale úplně mě asi neuvidíš, jo? Jako, sorry, ale myslím si, že ty teda ne. A? Babi, halo. Pesí. A mrzk z půdy. A mrzk. Ne. Babino. Spůd jdi. Pryč. Bye. Tak jo, to je dnešní video všechno. Příště třeba zítra jí dáme guillotiny. Do guillotiny. Jo. Což je ještě těžší. Jestli jste ty video líbilo, dej like,
odběr a dalšího dílu. Čau.